Co? Starvantka, no, kámo, to je dobrý kombo, kámo. To je babička. Starvantka. Hej. Máš hlavu jako Dylina. Dělej do kámo. O kurwa! Jo, ty zbrde. Hej Honzo. Ale hraj. Já to nebudu hrát, tu hru. No to je jasný, že u mě hnedka, ty vole. Že mě nenechá ani chvíli bejt. Ty jsme... Hej, ještě HP. Ještě hráte. Hráte. Ještě to hráte. Dobře, nenechal jsi mě bejt. To je karma. Nenechal jsi mě bejt. To je karma, Lukáš. Žalovníček žaluje pod postelím. Žaluje. Já to nebudu s tou hrát, že jo? No jo, takovej ten pohárek. Takovej ten, jak máš ještě k tomu nahoře želatinu. Fuj, co to je? Ty jsi ho nikdy neměl. Jo, ale teď se nesnažit, jo? Jo, tak se snaž. Pičo, já mám teda loot. Teď se nebudu Ale, tak beru zpět, mám dobrý loot. Jo, no to je. Kam úplně raketovej. Můžeš mi říkat, že je raketou. Jak se snaží retard. Já ti dám ještě bombu. Jo. No, 3 HP. Hej, co? Jak mi dal? Já přijdu k tobě, ty máš číty nahoru. Ty máš jaký, já. Nemám. Já nemám jaký. Pošle mi to na Discord, že nemáš jaký. Kámo, jak jsi viděl i ten gameplay, co jsem dal za hlavu. Ale Hans, to mi dáš prostě